Vás náměstkem, jo, tak super, takže Dick, náměstek boží. Takže k panu hejtmanovi, panu náměstkovi ještě přijde pan Radim Sršeň, náměstek ministra pro místní rozvoj České republiky, poprosím ho. Pak to bude pan Jiří Lehejčka, náměstek ministra životního prostředí České republiky. A pátý muž, pan Milan Daďourek, náměstek ministra zemědělství České republiky. Tak mám vás tady všechny, pánové, a nás čeká předávání nejdříve 3. místa a potom 2. a potom, a to ještě daleko. Takže já prosím o fanfáru pro 3. místo. Pánové? Vesnice roku 2024 získává obec Chlumany z okresu Prachatice. Prosím zástupce obce Chlumany, aby se dostavili k převzetí ceny za 3. místo v soutěži Vesnice roku Jihočeského kraje pro rok 2024. Na pódium přichází a ocenění převezme paní starostka Jana Marišová s panem místostarostou Josefem Novákem. Vítejte i vy. Obec Chlumany touto cenou získává také šek od Jihočeského kraje ve výši 90 000 korun. Probíhají gratulace, nejen šek, květina, ale dárek z Pošumaví. A já společné foto, já jenom než se vyfotíte, já bych ráda něco prozradila zase. Já prozradím, no ještě přímá gratulace, ale já prozradím, že paní starostka, paní Jana, chodila taky ve Vacově do školy. A přes 20 let, je to tak? Přes 20 let, já to počítala, ve Vacově bydlela. Takže i ta je částečně vacovská a o to víc přeme. My obci Chlumany srdečně gratulujeme a přejeme, aby se jí v dalších letech dařilo. A teď už společné foto, pánové a dámy. Tak já poprosím zástupce obce Chlumany, paní starostka určitě bude chtít něco říct, já jenom doufám, že tenhle mikrofon funguje. Asi funguje, já se ho raději vezmu. Janě, je to tvoje. Já, Pavle, moc děkuju. Já, protože vím, že to sama nemám ráda a svítí sluníčko a všichni máme dost, ale je to opravdu půl na půl. Půl života jsem strávila tady a půlku v Chlumanech. Mám tady teďkon taťku, mám tady přátelé, kteří nám zůstali z Vacova a já kdykoliv se sem vrátím, tak prostě se všemi je mě tady moc fajn. Ale v těch Chlumanech je to srdeční. Už jsem teďkon tam jakoby jejich a jsem strašně ráda, že tohle místo si můžu vyzvednout tady u vás. A my vám všichni přejeme a držíme pěstě v kole celostátním a doufám, že ho vyhrajete. Děkujeme. My také vám děkujeme. Ještě jednou potlesk pro obec Chlumany, jejich starostku paní Janu Prašovou, pana místostarostu. Vás, pánové, poprosím, jestli byste tady se mnou ještě zůstali. A vás, pánové, poprosím o fanfáru pro 2. místo. Je to tak? V krajském kole soutěže Vesnice roku 2024 získává obec Šepřovice z okresu Strakonice. Velký potlesk pro obec Šepřovice. Prosím zástupce obce Šepřovice, aby se dostavili k převzetí ceny za 2. místo v soutěži Vesnice roku Jihočeského kraje pro rok 2024. Ocenění přebírá paní starostka Barbora Poláčková s paní místostarostkou Milenou Škabroudovou. Obec Šepřovice s touto cenou získává také šek od Jihočeského kraje ve výši 100 000 korun. Gratulace. Já také moc gratuluji obci Šepřovice. Já vás, pánové, zase a dámy, poprosím, pojďte ke mně blíž, sem dopředu, ať vás tam hezky mají.
společně foto. Tak moc děkujeme. Já jsem mám tady poznámku, jo, mám, ale já vím, ale musí, já jsem to věděla. Takže máte slovo, paní starostko. Tak já moc děkuju za pozvání a v první řadě bychom strašně moc chtěli pogratulovat obci Vacov. Budeme jí všichni držet palce v celostátním kole a doufám, že vyhrajou a celostátní republikový kole bude v Jihočeském kraji. A poděkování za druhé místo není jenom pro mě, ale ta obec za posledních 5 let strašně moc vzrostla naše. Ty obyvatelé se spojili a to poděkování, to, že ho tady přebírám jenom já, je strašná škoda, protože si ho zaslouží každý obyvatel naší obce, který se v rámci toho našeho zvelebování obce snaží pomáhat. Moc děkuju a užijte si dnešní krásný den. My také moc děkujeme a i obci Čepřovice srdečně gratulujeme a přejeme, aby se jí v dalších letech dařilo. Děkuji, dámy.